3 minuty 21,3 desetiny, vteřiny a 3 desetiny, vteřiny. Tak Honza Černý má čas 3. Ta atmosférická nikoli v turbu a 5. A já pouze prostě budeme držet palce a budeme se na ní těšit na všech kilometrech a na cíli. A jde samozřejmě, teďka jdeme slabou. Tak máme chvilku klid, čas Václava Pecha byl 3.15.8. Podle klasického harmonogramu, to znamená po 15 minutách.
Thank you.
Další skutečná posádka a posádka úspěšná, protože ve třídě jsou obsadili 4 místo. No. Já bych mi rozdívám, ale já jsem pak ráda, to je moje dětská nevýběsněná. My jsme ostatní, že už jsem nevěděli se zdívat a to se starou s rodinou. Takže první dojetá Bohemia je hrozně šťastná z očí a když jsme se drželi na konci, tak to přesto děkuju moc za krásnou organizaci a za pozvání. Děkuju. Poznámku máme posádku, kterou můžeme považovat za domácí, je to tam. Dělnická.